Takže ahoj, já jsem Kejči z novýho videa. Omlouvám se za to, že jsem prostě dlouho nevydala video, měla jsem tábory a takhle. Jsem tu s Bombíkem, ahoj Bomby. Ahoj. Packu, pojď ahoj. Tak, je hodný. Pojď Packu. Pac, honím. No, takový unavený můj malinký. Pojď Pac, jdi Pac, honím. Ty jsi pášák, no já vím, že jsi unavený. Dneska vám ukážeme vlastně, jo, díky Bomby. Tady máme dva kruhy, takhle barevný, a na obou dvou vám ukážu vlastně dva triky, jo? Tak já si tady položím kameru. Já to musím ještě upravit, vydrž, nebož. Sedni. Sedni. Ne takhle, trošku, sedni si, ale. Chuť. Nedělejme to ono. Sedni. Sedni si. Hačí, tak. A čekaj. Ne. Bročku, sedni. Vám to budu muset dělat takhle. Já se omlouvám za štěhování kamery. Takhle. Trpaslík. Honi. Ne. Čekaj. Já to půjde vidět dolů. Paša. Ty jsi hodný pes. Jo, a mám to ještě takhle. Pomazky. A utěrku. Tu gumy. Čím tady měla misku. Kterou taky mám další video. Pohodě. Nejdřív vám ukážu trik s kruhama a potom i bez kruhu. Ty seď. Váš pes musí umět... Ano, trpaslík, jo, on to ukazuje. Dolba. Čekaj. To mi musí umět sedět. To umíme. Musí umět trpaslík. To taky umíme. A musí umět dolů. Musí umět ještě obě. Obě. To je tohle. Jo, dolů pojď, dolů. Čekaj. Nás to naučí jednoduše, jo? Řekne tam trpaslík. Já ono, že budu máchat s tím kruhem. A tak mu to dáte takhle. Opři se. Honey. Tak, a měl by se jako opřít, ale... Pojď, ještě. A tak mu to dáte. A když tam dáte takhle packy, tak ho hned pochválíte. I když bude takhle padat, to nevadí. Ustav. Protože on to ještě ten test nebude chápat. Sedni si. Ne, nedostaneš mě minut. Pojď. Já jsem pak používala teda bez kruhu, když jsem mu říkala trpaslík a pak jsem vlastně říkala opři se, opři. Jo, takhle prostě. Aby se opřel a zase zůstaň. Opři, opři, no hodně. Tak, hodně, opři, ještě, obě, no, hodný pes, dolů. A pak jsem vlastně mu začala říkat trpaslík a obě, jakože, pojď, trpaslík. A vlastně jsem mu dala takhle ruku a obě, aby to pochopil. Nemám tam nic. Aby to prostě pochopil, jo. Ale ten pes by se na něho takhle předklánil, protože vám potom spadne a nedostane na tom trpaslíkovi. Takže, si zase sedíš na nohách. Nemůžeš být. Trpaslík. Ne, nechci packy. Trpaslík. Obě. Jo, a nebo jsem to dělala tak, že jsem si vzala takhle do ruky dva pomlsky. Takhle, víš to, jo, chceš to. Chceš to, tak jsem vlastně takhle opřel, jo? A nebo jako prostě takhle, no. To je jedno, prostě ten pes, já mu ani nemusím dát povel, prostě, co máš udělat? No, opřít se, tak, hodný pes. Taky jsem se snažila naučit modli se, jenže to se nám nepovedlo, pojď obě. A modli se. No, už mu to jde zase. On taky nemá, když mu jde hodně, no jo, zjistě na pamosky. Tady, kukučo, Chceš to? Tak chodí Méďa. Méďa, pořádně. Tak. Vlastně on se mi má takhle opřít v ruce, jo? Ale vlastně zpátky k tomu, já jsem vám neukázala ten trik, já se musím stoupnout. On je trpaslík. A vlastně jak se opře, obě, tak kuk, hodně, pořádně. Taky pašák. On to je jednoduchý, vidíš to? On to je jednoduchý. Vidíte?
Kde ho? Víš dolů? No dolů. Já nejsem tvoje opěrka tady, já tvoje opěrka tady, tady, no. Ty jsi štrdloň, viď. Co ti dneska je, ty? To je hrozný test, dneska se mi nedá cvičit. Mňamina. Mňam, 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 chuť. Oh, chceš to, chceš to. Tak obě. Obě. Tak. A vlastně pak to už bude u něj napadlo. Obě. Dolu. Obě. Nemám nic, obě. A dolu. Pašák si. Jo, a mě, zkuste ho odměňovat z druhé ruky. Já si vždycky obě. Jako ze začátku si tam dejte, nechci jednu. Takhle pamosek a obě. Jo, a pak ho hned odměníte, pokud vám to nespadne na to. Ne. Pojď obě. Ne, obě. A nebo ho odměníte prostě, jo. A nebo prostě, když řeknete obě, no obě, šup. A pak řeknete dolů. Dolu. A dá ten pamosek z druhé ruky. On neumí ani držet pamosky. Hop. Mami, chceš? Chtěl každý jeden trik, ale to naučit to umí každý pes. Chceš to? Chceš to? Chceš to? Štíkej. Hodej. Chceš to? Chceš to? Tak, chyt. Paša. Vlastně jenom ho takhle, jakože mu hodíte takhle pamosek. A řekne mu bylo chyt. Chyt. Ale jemu se to nepovedlo. Ještě chyt. Ty jsi šmarný dneska. Seď. Chyť. No, padlo mu to, ale ať si to vezme. Pokusí se taky cení být. No a teď vlastně k tomu méďovi. Tohle to bylo kuk. To modlení. Já vám ukážu ještě kuk tady tím kruhem. I když si řeknete tomu, asi tam neudělá kuk. Jako udělá, věřte mi. Já bych to zkoušela s tím kruhem, že pak se nám trošku ztratil. Máme sedni. Obě. Pořád. Obě. Obě, no a kuk, kuk, kuk. Ty jsi pašák. Já to udělám ještě jednou, počkej. Kukče, kukče, pojď, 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 sedni. Obě, obě. A pojď kuk, kuk. Takhle to pak vypadá, pašák si. A ten Méďa, no zase sedni, musí umět sedni, trpaslík. A tady už musí umět i to obě, dolů. Tady je to vlastně jednodušší, že, nebo vlastně to obě ani nemusí umět. Ne, obě nemusí umět. Musí umět opři se, takže trpaslí. A pak mu vlastně takhle nastavíte ruku. A on by ho správně měl udělat tohle, jenže malý štěňátka, jo. On je taky malý štěně, ale on už to dělal několikrát. Dolu, pojď. Takže to znamená, tam je kamera. Kouč to, tady je ta pokoj. Kamera tam je. Nechápe. Vlastně mu stačí trpaslík a opři se. A když se tak opře hned, on mě čikulka. Jo, a pak vlastně mu nastavujte jakože tuhle tu část ruky, ale jakože loket spíš. Opři se, vidíte, on se musí zaháknout. Opři. Opři. Pořádně. Pořádně se opři. Pořádně. No, to je ono. Dolu. Dolu. Opři. On je v pohodě. Ještě další trik, jakože je jeden dobrý. Chceš nám? Tak pojď dolů. Jo, teďka nevidíte chvíli, pojď dolů. Dolů, hodím, hop. Paša. Tak jo, teď jsem si vzala svou kameru. A jak vidíte, jde, mám osek. Ne, ještě jsem nic neřekla, dolů, pojď. Dolů. Teď mám takhle stoličku. Ťap, ťap. Je to jednoduchý. Ne? Dolů. Dolu. Pojď tady. Tady pojď. Tady. Tady. Koukej, co mám. Tady mám pamosek. Sedni. Čekej. Mám tam stoličku. Já narazila do židla. Běž, ťap, ťap. Honím. No ty jsi pašák. Jo, je to jednoduchý. Hop. Pojď dolu. Pojď. Zadní. Zadní. Pojď. To ještě trénujem trošku. Zadní. Pojď. Honím. Honím. Taky hodný. Jak vidíte, má tam... Čekej. Má tam zadní packy jenom. Pašák si. Pojď dolů. Ťap, ťap. A pak je jednodušší trik, že si tak dáte ruku a začnete jakože se takhle s ním posouvat. On se musí taky posouvat jenom zadníma packama. A ty přední tam musí mít furt na tom. Běž. Běž, honim, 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 honim. No ty jsi pašák. To je pašák. Čip.
Pojď dolů. Honím. A vlastně trik ukončí tady, Tomáš. Tím, že... Pojď nahoru. Hop. Tím, že vlastně mu odhodíte pamlsek. Naučili jsme se jít do krabice, jenže já tady nemám do krabice, do který by vlez. Jedině, že bych mu počala tamhle tu skřínku, kterou jsem vyráběla, ale... Nebo kterou prostě jsem jakože snažila se vyrobit, ale... To šla tavka, no. Hele, Bambino, co říkáš na to, že už to tady ukončíme? A půjdem točit druhý video, kde bude vlastně... Protože tady mám utěrku, misku... A pamlsky, to mám v každém videu. Aby jsme točili test IQ, že? Bambi, tady jsem, kuky co? Jenom chci, aby se díval do kamery, víte? Protože on je hrozný, kuky co, kuky co. Co to tam je? No tak, Bambino, kuky co? Pro dnešní video to bude vše, pokud se vám líbilo, tak můžete dát like. Já nevím, pokud tady bude třeba, řekněme, 10 lajků. Pokud máte zájem, tak vlastně bychom mohli udělat záznam z mých narozenin. A no, to bude asi pro dnešní video vše. Tak se mějte hezky. Čau, čau.